No, koukám, že jsi připravená. Ano. Ty jsi teda manažer Olivera Koeniga. Nevím, jak moc můžu být zprostej. Budem natáčet ještě s Oliverem za chvilku, takže můžeš to, říct cokoliv. Můžu říct cokoliv, takže mi to pak jako, takže mi to pak vrátí. No hele, my jsme si vždycky na tebe chodili koukat, že hele, zase ten exot čihák jede, to bude držka, pojďte se podívat a taky, že byla. Že? Kolik vlastně stojí závodní tým světový? Myslíš superbajkovej? Superbajkovej. Oni se vždycky všichni jako vyhejbají týhle otázce. Já vím, proto se na ní ptám. Moc vás zdravím, vítá vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufola a tenhle podcast je o srdcových a srdečních lidech, co se týkají motorek. Mým dalším hostem je Miloš Čihák, což je bývalý závodník, zároveň manažer Olivera Koeniga a taky manažer mezinárodního týmu MIE Racing Honda Team. Řekla jsem to správně? Asi jo, ahoj. Výborně, ahoj, moc tě zdravím. Mám na tebe jednu otázku a hnedka z kraje, doufám, že to nebude taková ta záludná. Ale chtěla jsem se tě zeptat, kolik lahví padlo, když jste oslovovali Oliverův výkon v Mostě loňský sezony? No, koukám, že jsi připravená. Ano. Nějaký kartonek to byl. Ano. Úplně přesně, kolik lahví to bylo, nevím. Mm-hmm. Nutno podotknout, že jsme to nevypili jenom my, protože přišlo i spoustu kamarádů, samozřejmě Oliverových kamarádů, závodníků, takže nás tam bylo poměrně hodně a k tomu samozřejmě padnul adekvátní počet lahviček. Jo, jeden na jednoho nebo dva na jednoho? Těžko říct takhle. Ne, samozřejmě je jasný, že se takovýhle úspěch musí oslavit a náležitě samozřejmě, protože člověk na to dře někdo celý život a někdo každou sezónu znova a znova, takže je jasný, že to takýmhle způsobem musí být. Ty jsi teda manažer Olivera Koeniga, což je nadějná persona vlastně tady českého motorsportu, ale i světového. Jak ses vlastně k Oliverovi dostal a co tě na téhle spolupráci baví? Prosím tě, tak dostal jsem se, nebo potkali jsme se v Rijece na okruhu, ani ti přesně neřeknu, jak je to dlouho, myslím si, že mu bylo tak 13, možná 12. Takže o půlku menší. Určitě. I podle jeho otce tenkrát soudě říkám, dobrý, ten moc nevyroste. To se nepovedlo, ale myslím, že už to dneska není takovým handicapem, jak to bylo kdysi dávno, kdy můžu říct takovou historku Hondí, protože Honda měla vlastně takový svůj Honda Talent Cup a sledovali vlastně talenty po celém světě a jedno z těchto jako zlatých dětí byl Leon Camier, který je dneska vlastně tým manažerem Hondy a i můj kamarád. A to byl jeden z těch vybraných pilotů, kterýho si Honda pozvalo do Japonska. Tam udělali všechny lékařské vyšetření, zjistili, že vyroste. Ku podivu se nemýlili a tak skončila tak naděje. Tak se rozloučili hnedka na začátku, ještě tak, to nezačalo. Tak skončila naděje do MotoGP. Nicméně i ještě vlastně minulý rok byl, nebo předminulý rok, vlastně před minulou sezónu, byl jejich továrním jezdcem v roce 2019, když se teda Honda vrátila do mistrovství světa superbajků. No tak zpátky k Oliverovi. Takže my jsme se potkali v Rijece, chvilku jsem ho pozoroval, sledoval a byl jsi taky na lovu talentů? Nebo? Nebyl. Přiznám se, že nebyl. Ale vždycky jsem si nějak tak pohrával jako s nějakou myšlenkou, nebo měl jsem nějakou vizi prostě dlouhodobou a říkal jsem si, že to přece jako není možný, že musíme jednou vidět nějakého kluka na pódiu v mistrovství světa, což se nakonec v Mostě podařilo a byl to úžasný pocit a myslím si, že spoustu lidí, co tam bylo, tak si odnesli jako opravdu životní zážitek, protože ještě takhle doma jako psychicky to uníst, nádhera. No. Co tě na té spolupráci s Oliverem baví? Je to tím, že je mladý, nespoutaný a no, tak dravý mladý muž, který chce závodit, anebo? Je to
výborný charakter, myslím si, že to má v hlavě srovnaný. Teď bych jako, nevím, jak moc můžu být zprostej. Budem natáčet ještě s Oliverem za chvíli, takže můžeš to, říct cokoliv. Můžu říct cokoliv, takže mi to pak, jako, takže mi to pak vrátí. Jo. Takže můžu říct jasně, jako chytrý kluk, není blbej, jde si za svým cílem, maká. Nějakou školu už dodělal, studuje dál, má to prostě v hlavě tak jako srovnaný, že ví, kam chce a dělá pro to maximum. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. A jaký si myslíš, že je důležitý vlastně zázemí rodiny v takovéhle vysoké sportovní aktivitě? Teď nevím, jestli chceš jako krátkou odpověď nebo dlouhou myslím odpověď. Myslím si, že máme na tenhle podcast hodinu a půl skoro, takže jo, můžeš se klidně rozpovídat. Jo. No, ono, jo, víme, v tom závodění prostě bohužel je to sport, který stojí hodně peněz. Mm-hmm. Těch hodně peněz stojí jako relativně už od začátku. Samozřejmě nejdřív to ježdění je levnější, pak tak, jak jako člověk nebo pilot, jako je třeba Oliver, teda stoupá v kariéře, tak to stojí prostě víc a víc peněz. Mm-hmm. Těch cest, jak se tam úplně dostat bez peněz, moc není. A i ty, co jsou, tak do té doby, než se k té cestě někdo dostane, teď mám na mysli Red Bull Rookie Cup, nebo teď ten novej mini GP Cup, jo, jako zaplať pánbu těch cest nějak přibývá v Ázii a je Asian Talent Cup. Takže nějaký ty cesty jsou, ale i tak to není o tom, že by tam prostě přišel kluk, který nikdy předtím neseděl na motorce, zajel tam rychlý kolo, že ještě vám tam samozřejmě při všech těchto talent cupech říkají hlavně to nerozbité, jeďte opatrně, na stopky určitě nekoukáme, že všichni tam samozřejmě jasně, stojí se stopkama na každý motorce transponder, aby prostě věděli. Takže je to bohužel sport, který bez podpory tatínků, někdy teda i maminek, i maminek, který to tak jako teda odkývali a smířili se s tím. Jo. Třeba u nás teda doma to rozhodně byla jako spíš větší podpora maminky, kdy maminka řekla, mě by vůbec nevadilo, kdyby děti jezdili na motorce, protože aspoň by se s jim víc věnoval. Že? Já jsem říkal, hlavně ne na motorce. Ty jsi nechtěl vůbec závodit, když jsi byl malej. Já jo. Mm-hmm. Ale k motorkám já jsem se dostal až hodně pozdě. A měl jsi podporu teda od rodičů, od té maminky, nebo ten taťka byl takový ten dravej a opravdu tě tlačil k těm motorsportu jako takovýmu? Já jsem se dostal k motorkám až strašně pozdě. To už vlastně jako v dnešním pojetí času to byl úplný úlet, protože já jsem první závody jel ještě v roce 2003, takže mi bylo 24 let. Jo. Začal jsem hezky, víš, jak se začneš na tom minibajku a tak. Většinou jo. No, takže tak na litru nebo takže na já jsem začal na litru, ani v té šestce jsem nečuch a snad tuším jako druhý závod, volná třída, tenkrát se to jmenovalo volná třída nad 600, a byla do 600 nad 600, tak jsme jeli na Pannonia Ringu, do dneška na to rád vzpomínám s Jirkou Brožem, poslední kolo jsem si řekl, že rozhodně nezabrzdím dřív než on, akorát on seděl na té šestistovce, která je trochu lehčí, může se s ní brzdit dál. Já jsem skutečně zabrzdil až po něm a pak jsem teda okusil ten kačírek, nekačírek v první zatáčce, což je jako tvrdá hlína, tráva, kde jsem se pěkně prostě kutál. Takže já jsem se furt válel, na mě se chodili koukat na těch závodech jak na exota. Jo. Vždycky mechanici hlásili i teda ty mechaniky, který, jak jsem se postupně jako dostával dál a dál, tak jsem to pak znal od vyprávění z těch mechaniků. Takže byl takový maskot závodu a tréninku? No, sázeli na tebe? Vzpomenu na mechanika Poňu, který mi říkal, no hele, my jsme se vždycky na tebe chodili koukat, že hele, zase ten exot čihák, jede, to bude držka, pojďte se podívat, a taky, že byla. Že? A čím to, že jsi šáhl hnedka po litru ve svým pokročilejším věku oproti těm mladým talentům? Já ani prostě nevím. My jsme... Byla po ruce. Tak... Hele, začínali jsme na těch zatáčkách. Bohužel teda Mělník Dubá, ano. To teda opravdu jako nedoporučuji, prosím vás, jeďte někam na okruh,
Dokonce myslím, že to do dneška existuje. V Brně bylo veřejné ježdění dvakrát týdně, od 6 do 8 asi 4,5 hodinovky. Úplně prostě geniální. Když jsme tam jezdili na motorce, což bylo trošku jako fyzicky náročný, zvlášť když se měl člověk potom dostat. Když máš ten kačírek, že? Tý kapotáži. Tak jsme to teda nakládali na vozejk, vozili jsme to tam a takhle jsme prostě najednou jako najezdili prostě pár jako kol na okruhu v Brně. Skvělý, pak jedinýho, koho jsme znali, kdo trošku závodil, tak byl Petr Polanský, že jo, Harness Bike, to je, myslím si, že do dneška největší prodejce motorek v republice. Takže já jsem znal jedině tohohle Pečeho, že jo, a pak byl nějaký Suzuki den v Brně, protože jsme měli Suzuki motorku, tak jsme jeli tam, říkám, celý den můžeme jezdit na okruhu zadáčo, to je úplná prostě pecka, že jo. Takže jsme na jedních omrmlaných gumách přijeli teda do Brna. A já říkám, hele Peča, jaký je tady jako dobrý čas? Říkám, hele po 2.30 jako všechno super. Že? A říkám, jsem jel po 2.20. Říkám, to není možný, říkám si to, pojď změřit. Že? Takže Peče si změřil čas, já jel 2.17 a říkám, pojď s náma na závody. Říkám, ale já nemám motorku, všechno zařídíme. Takže jsem dostal nějakou motorku s rozhřízlým a svařeným rámem. Až tak. Vyřídili jsme, no, kluci mi pomohli vyřídit licenci, že odjel jsem za panem Itnerem do Mostu. A tím jsem získal licenci a začal jsem závodit rovnou na litru. Mm-hmm. Ty jsi nejezdil jenom mistrovství republiky, ale určitě se dotkl i těch světových šampionátů. Jak tobě se tam dařilo? No, prosím tě, jel jsem všeho všudy třikrát na divokou kartu v Brně. Ten závod tady byl, možnost byla. A měl jsem takový životní sen vyjet si ten jeden světový bod z mistrovství světa superbajků. Takže to byl jako velký chtíč. No, co bych tě na to řekl, skoro se to povedlo. Jasně. Ten třetí, tu poslední sezónu, jsem jel 15. dokonce ještě v posledním kole s nějakým náskokem asi 5 metrů před Rolandem Rešem, s kterým jsem se předjel snad 20krát v průběhu celého toho závodu. No a došel mi benzín. Takže to mohl mechanik. Prosím tě, nemohl za to ani mechanik. Ty jsi moc prostě jenom tahal. Já jsem asi moc tahal. Měli jsme tenkrát malý nádrže, snažili jsme se to nějak jako vybouchat, aby se tam toho vešlo trochu víc. Ta mapa v té řídící jednotce nebyla úplně optimální na spotřebu a prostě to nevyšlo, i když byla nádrž úplně total jako narvaná. No, tak druhý závod jsem nějak dojel, nebo si myslím, že mi snad čeče dokonce praskl řetěz. Jak se to úplně jako nepodařilo. Jo, člověk se učí každou chvilku, že jo? A jaký rok to tak mohlo být? 2009? Já myslím, že to byl 7 nebo 8. 7-8. No. Takže já mám v tom závodění vlastně celý život smůlu. Tak vlastně teďka pokoušíš to štěstí, jo? V té manažerské branži jako takový. Třeba to bude líp. A měl jsi pod palcem nebo pod křídle ještě nějakého závodníka, okrem vlastně Olivera Koeniga, kterýho teďka koučuješ? Tak když to tak nějak jako projdu tím průřezem, tak vlastně v roce 2010 nebo 2011, vlastně první sezónu, když je Lukáš Pešek Moto dvojky, tak jsem s ním trávil celou sezónu jako takový, no řekl bych, jako oficiálně asistent. To byla dohoda vlastně s jeho partnerem, tenkrát největším sponzorem, Českou pojišťovnou, takže jsem ho všude doprovázel až do té doby, než ho z týmu vyhodili. Tenkrát teda bohužel jel, si myslím, v jednom z nejhorších týmů, který v tom Moto dvojkách byl. No a tak to je život. Takže tohle skončilo. V tom roce 2011-2012 potom se naskytla příležitost, kdy jsem stavěl pro katarského šejka tým do Moto dvojek v roce 2012. Tam se nám jako podařilo i dohodnout, že by v tom týmu příští rok je Lukáš Pešek.
Jak jsi tady k tomu, promiň, že tě přerušuji, jak jsi se tomuhle dostal? Jako slepej k houslím, nebo tě tam k tomu vedla nějaká cesta? Vlastně je to taková historka z Japonska, kdy vlastně Lukáš skončil těsně před závodem v Japonsku, ale já jsem do toho Japonska odletěl, protože už jsme měli všechny letenky zabukované, všechno zařízení. A hlavně jsem všem těm inženýrům, on jel tenkrát na Moriwaki, motorce, nebo ten rám, říkalo se tomu jako MD-600, jako Moriwaki Dream motocykl, a všem těm inženýrům, že jsem celý rok sliboval, že až budeme v Japonsku, takže navštívíme prostě ve fabrice, že, a budoval jsem si s něma nějaký vztah, snažil jsem se sehnat co nejlepší díly pro Lukáše, takže tam jako svátost občas teda něco přivezli, nějaký nový linkage ke kivce a takovýhle věci. No prostě snažil jsem se mu nějak pomoct, takže do Japonska jsem odletěl, nicméně Lukáš už nezávodil, ještě tenkrát s Danem Petákem, že, který dneska je u KTMky v MotoGP. A no a tam jsme šli nějak na večeři a Midori říká, no a co bys si tak jako v tom závodění, jak bys si to jako představoval, jako máš tam nějakou ambici nebo něco? Já říkám, no to ti úplně řeknu, že po pár pivech, říkám, to ti řeknu úplně přesně, už se představil, to je jako i kohoutek, když se otočíš, z toho tečou ty prachy, hezky bych si poskládal ty mechaniky z celého světa, aby tam nebylo moc Španělů, Italů, aby se to jako nehádalo, všechno by bylo prostě správně, no a jeli bychom vepředu, jo. Říká, proč to tak neuděláš? Říkám, tak zaprýnám ten kohoutek. A za druhý, i v polovině té sezóny jsem byl za Trimbym v Irtě, jako v MotoGP, a říkám, ale pojďme najít nějakou cestu třeba vlastního týmu, aby to ten Lukáš dojel, protože Mateo nám nabízel, že tu Moto2 jako motorku, včetně nějakého vybavení, klidně prodá. Ty mi jednoznačně řekli, že žádný. Jsi přece zblázně, žádnej, že to není možné. Žádný nový tým prostě v Moto2 jako vůbec nebude, to nepřipadá v úvahu. Takže takhle jsem reagoval i tenkrát na té večeři. Říkám, hele, Midori, žádný nový tým prostě nebude v Moto2, jako to vůbec prostě jako nepřipadá prostě v úvahu. A říká, no, příští rok bude nový tým v Moto2. A kdyby si jako chtěl, já tam dodávám motorky a ten pán, který mu to patří, tak hledá někoho, kdo by celý ten tým prostě zmanageoval, postavil, dal jako dokupy. Tak jestli chceš, já vás seznámím. Že? A říkám, jasně, seznám nás. Po těch pivech, že jo, všichni. Všechno jako klapne, že jo, nějak druhý den jsem na to zapomněl. Pak jsme přejeli ze spoda, jako ze Suzuki nebo z Osaky jsme přejeli nahoru do Motegi a ona nějak v pátek říká, no tak zítra bude jako v 10 hodin ten meeting, tak jenom my si s tím počítáš a jestli jako opravdu se chceš teda seznámit. Říkám, jasně, počítám, seznámím, že jako v 10 hodin. Budu tam, že, takže ve stanu, jako v padoku, protože oni tam jeli tenkrát na divokou kartu. Jako brácha Midori Moriwaki tam skutečně závodil. Bohužel ještě teda se jako odskočím, to děláme takový jako roztahaný, ale byli jsme si spolu projít tráť někdy ve čtvrtek večer a tam se prosím tě stalo to, že snad jako 100 metrů od nás daleko, jako za tím kačírkem byl trávník, tam stěl borec jako s traktůrkem a sekal trávu. Od něj odlítl nějaký prostě malý jako pidí kamínek a na tu šílenou vzdálenost prostě on si najednou jako chytl oko a ten kamínek mu vlítl prostě do oka jako až dozadu, že jsem říkal, hele, sedni na skútra, odejď okamžitě prostě do špitálu. Takže bohužel ani tam vlastně ten závodní víkend jako nevodil. Dokonce tím skončila jeho závodní kariéra, protože to oko už nikdy nebylo. To je zajímavý, takový náhody, prostě co se dějí. Úplně jako šílený. No a tak teda přišlo na tu schůzku v těch 10 ráno, já jsem tam teda, že seděl, přišel pán jako v džínách, prostě v triku a Midori říká, no tak tady to je Nasser Al-Attiyah, to je šéf katarské motocyklové federace, tady to je jako Miloš a Nasser bude mít ten novej tým, jak jsem ti říkala, a no a tady jako Miloš, jestli se jako dohodnete, tak ten by to pro tebe mohl všechno teda jako zmanežovat, že jo, tak se na mě podíval, že jo, říká, jako chtěl bys to dělat? A já říkám, tak mohli bychom si o tom asi trochu víc promluvit, ale co by to jako obnášelo? Ale
třeba jo, že on říkal, no tak se sejdeme zítra ve 4 hodiny v Dohá. A já říkám, tak to už abych letěl, mě tady nestojí ten tryskáč. Takže jsem skutečně teda dorazil jako do Dohá a velice rychle jsme se domluvili. No a začal jsem dávat teda dohromady vlastně celý tým Moto2 s tím, že bylo dopředu daný, že se pojede na Morimoky motorkách. Poskládali jsme všechny možné mechaniky, data inženýry dohromady a začala jako velká adventure, kde jednou z jejich podmínek byla ta, že se ta motorka musí postavit v Kataru. Což je docela dost náročný vzhledem k tomu, že tam nemají žádné železárny nebo díly, komponenty se asi jako tam nevyskytnou jen tak, ne? No, tam to jako ještě v tu dobu, možná už se to dneska změnilo, ale v tu dobu, protože to byl nějaký rok 2010 nebo 2011, něco takového, tak to jako nebylo úplně, že si zašla do železářství a řekla si, že potřebuješ 6 závitník. Zas ale měl si docela dobrou volbu v tom, že si měl ten kohoutek, ne, s těma penězma. To je pravda, to je pravda. To docela ovlivní ty možnosti, do dneška, ne? Jestli si pamatuješ, nebo takhle ta třída Moto2 z začátku, i co se tréninku týče, nebo obecně ta třída byla tak, že si vlastně každý tým nafasoval motor. Ten si vylosoval, všichni jedou s jednotnýma motorama, dokud to nenajede nějaký kilometry. A co se testů týče, tak ty týmy mají svý motory, nebo aspoň to takhle bylo tenkrát. Ty motory byly z Hondy CBR 600, takže já jsem do Kataru objednal 3 CBR 600, ty nám tam od nějakého asijského dílera prostě přistály, z Japonska nám přiletěly ty ala jako hotové motorky, což byly rámy s nádržema. No a od těch jako ostatních dodavatelů přišlo samozřejmě spousty dílů a já jsem celý Vánoce komponenty trávil tak, že jsem měl rozkreslený v těch součástek do posledního šroubku je asi 3000. A jenom jsem se jako modlil, abych žádný nezbyl. Abych na něco nezapomněl a abych měl fakt prostě všechno. Že teď zase jsem nemohl mít všechno 10x, to by se jim taky jako nelíbilo. Takže to byla jako pěkná adventure. Nicméně se to podařilo za 3 motorky, teda za 3 dny motorky vrčely. A v tomhle ti pomáhal Danny Peták? A v tomhle se mnou byl i v Doha. Tak. V tomhle se mnou byl Danny Peták, ten dokonce, když ten projekt teda skončil, to ti taky můžu říct, to je taky zajímavá historka, když ten projekt skončil, tak Daniel u toho týmu zůstal, myslím si, že tam dělal celkem možná 3 roky. No, takže motorky jsme postavili, nějak ty vztahy se víceméně jako byly prostě lepší a lepší. Jeden z těch jezdců, Michel Al-Naimi, ten byl samozřejmě nominovaný. Jo. Tam teda bohužel, jako když jsme viděli první data z toho, jak brzdí do zatáčky, tak už nebylo moc jako... A je to tak, že to byl spíš povoláním syn? Že to byl opravdu tým, který byl postavený přímo pro tady toho závodníka jezdce, případně To si nemyslím, to tak nebylo. Akorát prostě on byl jako nejlepší katařán, takže se to nabízelo. Dokonce ho poslali jako na dlouho do Španělska, aby viděl, jak se trénuje, takže znám i ty historky od těch kluků, který tam jako měli na starosti, ale nebylo to moc... A tak zase to byl takový nepopsaný list, takže je možný, že to šlo lépe? Já bych řekl, že na místní poměry a myslím si, že závodí do dneška, tak to byl prostě určitě jako rychlej pilot na to mistrovství světa. No, to už jako zas tak slavný nebylo. Nicméně hledali jsme druhého jezdce. S Danem jsme si sedli večer na hotelu na křeslo, udělali jsme si jako pěkný seznam všech možných bývalých MotoGP jezdců, prostě všech jako rychlých kluků. Byl tam i nějaký český kluk? Byl tam Lukáš Pešek. Ano. Byl tam Lukáš Pešek, toho jsme teda napsali na první místo, shodli jsme se na tom, jsme řekli, hele, materiál bude dobrý, mechanici, ten tým prostě taky dobrý, trénovat asi budem, kohoutek asi jako poteče, s budgetem žádný problém nebude, tak hele, jsme Češi, napíšem tam prostě toho Čecha, že se úplně nabízelo. No jak jsme řekli, jak jsme udělali, já jsem přišel ráno na tu federaci, asistentka tohodle šéfa, ta se jako koukla na ten můj papír, že na tom prvním místě byl ten Lukáš a ona takhle jako zabořila prst k tomu Lukášovi, protože byl na prvním místě a říká, a toho chceš?
A říkám, jo, hele, ten by byl dobrý. No tak jo. Že takhle se rozhoduje. Takže dobrá varianta napsat člověka na první místo. Určitě. Takže takhle se rozhodlo. S Lukášem jsme dokonce v Kataru byli. To byla další jako historka, kdy mě a Danovi bohužel jako nějaká jiná asistentka jenom udělala kopii toho víza, který jsme tam měli při minulý návštěvě. Takže nás nepustili do země. Skončili jsme asi 24 hodin v nějakém business lounge v Doha na letišti. Tam jsme se aspoň teda seznámili s druhým Al-Atiyou, tím, co jezdí Dakar a má nějakou olympijskou medaili ze střelby. Odletěli jsme zpátky domů, asi 2 hodiny potom, co jsme přistáli v Praze, už nám zase volal náš koordinátor, aby jsme se vrátili, takže jsme zase, to funguje, takže jsme zase letěli do Kataru. Takže s Lukášem jsme tam byli, bohužel ta spolupráce se nepodařila, skončila, bych řekl, na jako nesmyslných jako smluvních, ne ani požadavcích, ale bylo to tenkrát tak, že smlouva měla být mezi partnerem, mezi Českou pojišťovnou a mezi Katarskou federací podle španělského práva, protože Katarská federace měla mít založenou společnost v Evropě, konkrétně ve Španělsku. Se bych ti to ještě dovysvětlil, tak oni tam neplatí daně, to znamená, že veškerý DPH vlastně platí jako v plném, takže aby to DPH asi nějakým způsobem vrátilo, tak to měli vymyšlení takhle přes Španělsko, to jim parlament, že se tam všechno schvalovalo, tak to jim zatrh a přiletěla celá delegace z Kataru na podpis smlouvy do České pojišťovny. No a konkrétně ve výtahu, když jsme jako stoupali do těch vyšších parter, tak jsem se dozvěděl, že Miloš, jako všechno zůstává úplně stejný, všechno je jako podepsaný doslova, ale ta smlouva teda není podle toho španělského práva, jak jsme se dohodli, protože nám to neschválili a je podle katarského práva. No takže mě úplně omily. Jsem takhle jako vystoupil z toho vejtahu, že tam byla celá delegace, půlka představenstva pojišťovny a půlka dozorčí rady a já říkám, kluci, jako máme asi trošku problém. Smlouva je teda úplně stejná, všechno tak jako zůstává, ale není podle toho španělského práva. Že? Tak ty se chytli za hlavu, říkám, tak se jako právníka na katarský právo tady teď jako obratem neseženem. Asi ho seženeme jako přes nějakou naší londýnskou právní kancelář, ale to jako když to uděláme super rychle, tak to bude jako 3 dny, to prostě nemůžeme podepsat. No, no a bohužel teda prezident katarské federace. Chápu, tak oni nemají čas ztrácet čas. Tak, tak jako, ale když nevěříte naší smlouvě, to ještě vůbec byl zázrak, že něco řekl, tak tím jako bohužel teda skončil příběh Katar. Mě druhý den asi v 6 ráno pípl telefon, přišel mi e-mail se slovy vaše smlouva právě skončila a tím skončili. A tím skončila angažmá kompletně celého týmu. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Miloši, pověs mi, jaký vlastně, co se týká techniky, jaký je rozdíl, co bylo dřív na motorce, technika motorky, data, stahování dat, vývoj a tak dále. A co je teďka vlastně, co má třeba Oliver? No, hele, teď záleží, o jakém období se bavíme. Jo? Já bych řekl, že třeba posledních 10 let zas jako z mýho pohledu až tak ohromný jako pokrok nenastal. Jo? Tím myslím, že ty pravidla jsou, jako je to trochu sešněrovaný pravidlama. Je to určitě i nějaká dohoda jednotlivých výrobců, protože ty nejvíc stojí vývoj. Jo? A vývoj softwaru do řídících jednotek, tím, že jsou teda jednotné řídící jednotky prakticky, ať je to mistrovství světa superbajků nebo MotoGP, tím jako jednotné myslím tím, že v superbajku přímo je zastropovaná nějaká cena,
a tým si může objednat od výrobce za tuhle zastropovanou cenu stejný elektrický package, což je řídící jednotka, dashboard a všechny senzory, které jsou potřeba k tomu, aby ta motorka jela, tak jsou za nějakou zastropovanou cenu. Těm výrobcům se to samozřejmě úplně nelíbí, ale moc jim jako... Protože nevydělávají tak vyšší částky, že? Ono je to spíš, ono je to spíš tak, že ten jako skutečný vnitřní náklad té firmy je jako třeba desetinásobně nebo stonásobně jako dražší než ta, zastropovaná cena. Takže úplně se jim samozřejmě do toho nechce, nic jiného jako jim nezbývá, každý na to jde nějak jinak, většina těch řídících jednotek jsou malý ty Marelli a třeba BMW jede se svojí řídící jednotkou, jo, jsou tam nějaký ty, ale tohle pravidlo platí. Ale chci říct, že se to neutrhlo úplně do nějakého sci-fi, jako umělý inteligence, je tam limit senzorů na té motorce a tím se to nějak jako pořád snaží držet. Takže se ladějí jako víceméně detaily jenom. Hele, když bych to vzal, určitě se posunuly ty výpočetní algoritmy a jednotlivé strategie, co se týče nějakého omezení výkonu, protože dneska Superbike má 250 koní a i na čtyřku to vlastně jezdí po zadním kole. Plyn je drive-by-wire, což už i před těma 10 lety většina těch týmů měla. To znamená, že můžeš elektronicky říct, že dáš sice plný plyn, ono to dá 90% plynu, ale ono to je trošku složitější, protože zase musíš znát, jaký má kroutící moment ten motor v určitých okamžicích, takže ty křivky toho plynu je zase si potřeba představit jako vlastně nějakou 3D mapu. Takže tím se jistý jako bestie 250-koňový stane jako hodná kočička. Ovladatelná, že i na jedničku jako výjezd, já nevím, šikana v mostě, tak se dá projet prostě hezky a vlastně tomu jezdci jako prodloužíme ten reakční čas, ten výkon se nastaví tak, aby ta motorka jako tak jako sotva jela po zadním, nebo aby se zvedalo to přední kolo a zase už přebytek toho výkonu, protože potřeba, že by to jelo dopředu, ne, aby se to zvedalo nahoru, tak to už zase doladí jiná strategie na zvedání předního kola. Takže dneska jsou v těch motorkách nějaký, říká se tomu IMU, nějaká Inertial Platform, což je několika osy akcelerometr a gyroskop. Z toho se dá spočítat, jaký ta motorka má náklon, jaký má takzvaný pitch angle a ty strategie v té řídící jednotce umějí jako ubírat výkon. Když to úplně zjednoduším, tak ty stejně jako fakticky buď vynecháš jiskru, takže to je, když odpojíš fajfku na chvíli a nebo snížíš předstih, nebo ho zvýšíš a tím jako snížíš výkon. Akorát se to samozřejmě děje všechno super rychle, tak to je, co se akcelerace týče, co se decelerace týče, tak se strašně moc řeší vlastně bržděním zadního kola. Zase, když jedeš po rovině, tak limit té motorky, jo, když můžeš vlastně jako maximální efekt brždění udělat jenom přední brzdou, tu zadní prakticky nepotřebuješ, ten limit je, že se ti ta motorka převrací přes přední kolo, no ale ve chvíli, kdy začneš zatáčet, začne působit to středivá síla, tak se celá ta hra vlastně mění, protože v tu chvíli začne mít i zadní kolo nějakou přilnavost. A ten výpočet, jak to jako matematicky celý prostě udělat, tak je složitý, protože teď je to jako třeba do 30 stupňů náklonu vlastně můžeš jako brzdit víc, pak zase o 30 dolů jako míň. Teď si to představíš s nějakým negativním prokluzem zadního kola, který by byl optimální, protože čím je větší prokluz, tím to líp drží. A takhle se to jako v těch jednotkách prostě počítá dneska a děje. Takže to velký matematický algoritmus k tomu a dá se tohleto přesně všechno našroubovat na jednotlivého jezdce, protože každý jezdec brzdí jinak, každý jezdec jde do zatáčky jinak, náklon, pozdní body, a akcelerace a další. Dá se tohle všechno přizpůsobit těm jezdcům? Já bych řekl, že musí, protože jinak prostě rychle nepojedou. Každý jezdec je samozřejmě furt specifika, jako je jiný, každý mi vyhovuje něco jiného. To je samozřejmě i důvod toho, proč si spoustu jezdců vybuduje nějaký vztah s šéf-mechanikem a pak si ho bere, pokud to prostě tým dovolí, do dalšího týmu. No a ten šéf-mechanik, který rozhoduje převážně o celý geometrii té motorce a
pak k tomu má samozřejmě to dalšího člověka nebo tým lidí oddát. Ty data jsou ještě prostě rozdělený například na management motoru a na trakci a na jiné prostě věci. Tak když toho jezdce pozná a pochopí, na co je, jo, některý jezdec, já nevím, citlivější prostě na úhel, na úhel vidlice, má rád, že tu stopu prostě cítí jako nějak, no tak když to ten šéf mechanik ví, tak se pak snaží všechno přizpůsobit jako tomuhle pocitu. Jo? A věděl by si, jak vlastně funguje Oliver? Když to takhle krásně popisuješ. A jak vlastně funguje on na té svojí motorce, protože on přestupuje z relativně nízké kubatury na tu nejvyšší a o 200 koní je tam rozdíl. Takže je to poměrně dost rozdílné. No, jak funguje nebo fungoval na 300, tam jsem těch dat viděl víc. Superbike je úplně, tak ne úplně, pořád je to motorka s dvouma kolama a prostě má to brzdu a plyn, nebo třeba s ním zatočit. Zase tak úplně jiný to není, ale jak si říkala, má to pár koní víc. Je to těžší, když ku podivu zas ne o moc, protože ty 300, které svařily ty rámy opravdu jako ze železa, protože hliník byl moc drahej, tak ty jsou hrozně těžký. Jo. Já si myslím, že ta jeho minulá motorka vážila, nechci kecat, ale myslím si, že 140 kg, Superbike váží 168 kg, ale jinak ten styl je oproti tomu teda vykružování na malý motorce, je úplně jiný. Je to víc agresivní na brzdách. Uprostřed, teda když se budeme bavit o tom Apexu, tak v Apexu ta velká motorka je pomalejší. Jo, ale takhle je to vlastně daný. Když vezmeš Moto3 a MotoGP a podíváš se dodat, tak ta Moto3 na tom Apexu je prostě daleko rychlejší, protože je prostě lehčí. Jo. Takže ten styl superbikeový je spíš jako brzda, zastavit, vohnout otočit a prostě je to tam tu pryč. Já bych řekl, že řekněme od toho jako Apexu dál, ti v dnešní době ta elektronika, pokud ti teda někdo dobře nastaví, nebo i ten pilot má nějaké možnosti jako tlačítek za jízdy, zase každá ta motorka má nějakou jinou filozofii, někdo má plus mínus, někdo má, že si vyloženě jako měníš mapy a dopředu ti řeknou, co která mapa. Jako na každou zatáčku, jako unikátní mapu třeba. Třeba, ale to už ten jezdec jako neovlivní moc za jízdy, ten jezdec si prakticky jako vybere třeba méně agresivnější, víc agresivnější, nebo je ta strategie taková, že vědí, že já nevím, že to risknou, jet prostě s měkčí pneumatikou, takže ta trakce hlídá ten proklus víc, aby ta guma prostě vydržela víc, tomu se přizpůsobí jako geometrie a prostě další věci, aby se jako ušetřila ta guma. Ale zpátky k tomu, takže jako z mýho pohledu v dnešní době je skoro daleko důležitější nájezd do té zatáčky, takže když bychom to teda jako od toho Apexu dali akcelerace a nájezd do té zatáčky, tak samozřejmě tak, jak rychle tam najedeš, tak z toho můžeš i vjet. A tohle si myslím, že je parketa, která Oliverovi vyhovuje. Já jsem těch dat jako ze superbajků, když jel v Indonésii, viděl opravdu jenom málo. Za prvý jsem tam měl úplně jiný starosti, za druhý zase jako lístám někomu do kuchyně, tak jako není zdravý. Ale něco jsem viděl, viděl jsem data Olivera, přes tyhle data jsem viděl data dalších jezdců a bylo to prakticky jako srovnatelný. Řekl bych, že ještě to bylo jako z podání toho Olivera agresivnější na brzdy, ale třeba k tomu jako vědět to B, jestli byly stejné pružiny. Jo, ne, jako aby jsme všechno úplně se vším souvisí. Tak, všechno se vším souvisí, jak říkáš. Takže já jako pevně věřím a doufám, že mu to bude vyhovovat víc než ta malá motorka, kde bojoval s vejškou. Což prostě jen tak, bylo, tak se do toho vešel, což unikátně a krásně se stočil do té kapky. Jo, to jsem proti ostatním. Jo, adaptoval se dobře, no ale jak sám říká, tak ta velká motorka je zábava, hrozně ho to baví, myslím si, že mu to sedne.
což ukázal v Indonésii, byť toho předtím najezdil na litru minimálně, když vlastně odjel jako závod v Mostě, teda Endurance 6-hodinovku, takže tam seděl na Yamaze. Pak teda, když jsme dohodli tu Indonésii, tak vyrazil ještě do Kremuny na poslední Alpe Adrie na moje starý BMW. Jsme vyndali někde ze sklepa, že vymetli jsme pavučiny. Aha. Půlka věcí tam nefungovala, on se v prvním závodě honil s Anthony Westem, tak mi to přišlo, tak mi to přišlo dobrý, já mu si myslím taky. Pak ještě odjeli nějaký trénink na Panoni, ono už tady začala být i docela zima. A no a v té Indonésii jako 2.9 na prvního v kvalifikaci, potom co odjel pár kol, bylo dobrý, no tak bohužel dál ten závodní víkend úplně neprobíhal tak, jak si představoval, ale já si myslím, že tohle se musí zažít. Zase zkušenosti a dál ho to může posouvat. A Miloši, ty jako manažer se určitě staráš i o nějaký rozpočet a zkus divákům nastínit, kolik vlastně stojí závodní tým světovej. Myslíš superbajkovej? Superbajkovej. No, že oni se vždycky všichni jako vyhejbají týhle otázce. Já vím, proto se na ní ptám. Jo, je to, abych ti jako odpověděl, tak i úplně jiný rozpočet je továrního týmu. Což je? Což je třeba... Od do, klidně nemusíš dávat přesnou částku, ale stačí jako rozmezí. Já myslím, že v korunách je to třeba na 2 jezdce 500 000 000 korun. Mm-hmm. Jo. A u toho soukromního týmu s jedním jezdcem, tak si myslím, že je to třeba 2 000 000 eur, takže 50 milionů. A co se týká třeba, co jezdil Oliver, ty třístovky? Hele, ty třístovky, tak bych řekl, že když to chceš jako dělat správně, jako si myslím, že jsme to dělali správně, tak celý tým ze všim všudy s nějakou jako přípravou, tréninkama, nejenom teda toho závodění jako takového, tak si myslím, že je to třeba 5 000 000 korun. Mm-hmm. Bavili jsme se určitě i o motorkách, a nejenom o třístovkách, ale u superbajku. Jaká částka je za závodní motorku? No, to si myslím, že je třeba v běžném pojetí nás, Čechů, který jezdíme na motorce, tak to musí být úplně jiná částka a třeba tam ani nedohlídneme, tak nám zkus nastínit, kolik by to tak mohlo být. Tak ten tovární materiál snad jako kromě Ducati, i když ani u Ducati se ten materiál jako nedá koupit novej. Mm-hmm. Jo. Dá se koupit, je ta motorka, historicky jsme to tady viděli, i kdysi dávno, teď vzpomenu Jirku Trčku, který měl jako životní sen, jako já v tom Brně, ale ten, co teda splnil, jeho sen byl kvalifikovat se do závodu, myslím, že v tom Brně tenkrát jel jako 2.11 a přiznám se ti, že už si nepamatuju, jako kolik mu bylo, ale ten sen si splnil a podařilo se mu to a ten si takhle motorku z mistrovství se tak koupil. Ano. Dohodl se s nima tak, že si z toho Park Fermé otlačí jako rovnou, aby měl jistotu, že mu z toho žádný Ital vlastně nic jako neodmontuje. A vypráví se taková pěkná historka. Věřím, že je 100% pravdivá, protože si tu motorku tlačil do toho busu, aby ji odvezl, a za ním běželi ty taloši s těma komputrama, že jo, a on je odháněl. A oni říkají, ne, my potřebujeme jenom data. Nic, kuš. Už to koupil. Takže i dneska je možný tu motorku po sezóně, když tam člověk teda někoho zná, je tam nějaká důvěra, tak ta motorka je možná koupit. Neřeknu ti přesně úplně za kolik, myslím si, že třeba za 150 000 euro se jako dá koupit je ta Ducati superbajková. Tovární Kawasaki a tovární Hondu si nekoupíš. BMW si myslím, že se dá koupit a zhruba jako v takovýchhle částkách. Jo. Problém je, že samozřejmě elektroniku moc nikdo nechce dát z ruky z těch týmů, takže buď se to vyřeší tak, že se na to přehodí, koupí nová, jiná, takzvaná jako kitová, tak jako si můžeme koupit prostě my. Je to obecně strašně složitý
jako na ovládání, když samozřejmě dá se to jako nastavit nějak univerzálně, ale... Je to tak, že oni by vlastně prodali svoje know-how tou elektronikou? Hele, částečně jo, částečně ne. V těch jednotkách je to dneska, nebo asi nejenom dneska, ale je to vlastně udělaný tak, že i ty lidi, kteří v tom týmu pracují, tak se počítá s tím, že tam nebudou pracovat navždy. Takže oni z té řídící jednotky vidějí nějakou, řekněme, uživatelskou vrstvu, kde mají nějaký hejblátka, ale všechny ty algoritmy a nějaký mapy, kterých je tam prostě dalších 10 jako na pozadí, tak vlastně neznají do detailů, tušej. Jo, zase samozřejmě ty kluci taky nejsou jako padlí na hlavu a z těch dat si umějí spoustu věcí prostě vypočítat zpětně, ale jo, prostě třeba jaký je zadaný profil pneumatiky přímo v řídící jednotce a jestli tam je počítaný s tím, jaká na tu gumu je, jaká je na tu pneumatiku zátěž a jestli jsou tam nějaký kompenzace prostě podle tlaku jako té pneumatiky, protože v těch gumách jsou čidla na tlak a teplotu, nebo zejména jako na tlak, tak to už ti nikdo neřekne, nebo ti to nechce říct. Takže v praxi to probíhá tak, když nějaký upgrade řídící jednotky, tak těm klukům do týmu přijdou noty většinou tak 5 minut před jednáním, aby se na tom nemohli moc připravit. Tam je napsaný jako 30x červeně na každý stránce, že to je přísně tajný. Jasně. Na půlku těch otázek ten inženýr na druhé straně vůbec neodpoví, ne, že by nechtěl, ale nemůže. Mm-hmm. Jo, a tím se to know-how pořád drží prostě, vlastně v té firmě pořád prostě drží. Mm-hmm. Jako, jestli tam je něco tak moc tajného, já nevím, asi jo. Tak jinak by to asi netajili, že jo? Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Mám na tebe připravených pár otázek. A ty jsi mi říkal ještě před natáčím, že jsi neposlouchal žádný díly tady podcastu Celiška v Apexu, nicméně snažil ses na Instagramu tady toho podcastu najít nějaký odpovědi. Nenašel jsi? Předpokládám, ale já ti dám 2 otázky, ze kterých si vždycky budeš muset vybrat. Můžeme je třeba rozvíst, nebo nemusíme. Většinou to bývá hodně rychlý, u některých se třeba zastaví. Můžeme na to jít? Napiš se pořádně, protože začínáme teda zase zlehka, jo. Marketing pro korporát nebo marketing pro svou značku? Co bys jsi vybral? Marketing pro svou značku. Mechanik nebo závodník? Závodník. Tovární tým nebo povoláním syn? Tovární tým. Honda nebo Kawasaki? Honda. Proč? Jsi se tak rozesnal? No, protože musím říct Honda. Aha. Aniž bys chtěl, tak musíš, jo? Brno nebo Most? Brno. Uh-huh. Kolik máš čas v Brně? 2:03. Kolik máš v Mostě? 1:36. Měl jsi radši Brno? Měl jsem radši Brno. Uh-huh. Měl. Měl. Teď už tam je Most. Teď jezdím víc, čím jsem starší, tak asi jezdím víc v Mostě. Ale tak to bylo daný tím, že se tady jelo mistrovství světa superbajků, nebo pojede mistrovství světa superbajků, takže jsme se snažili co nejvíc času trávit v Mostě. Že? Tenkrát jsme se snažili co nejvíc času trávit v Brně. Protože to byla taková ta meka motorsportu tady v Čechách. Že? VSBK nebo MotoGP? VSBK. Koukáš na to i v televizi, nebo jsi pouze na trati? Koukám na to někdy i v televizi, na VSBK málo, protože jsem většinu času tam, nebo minulou sezónu všechny závody a MotoGP si potom pouštím. Většinu to nestihnu online, takže si ho potom prostě pouštím. Snažím se, ať mi to hlavně nikdo neříká. Jo, embargo nepřijde, to mám taky. Což stejně prostě neklapne, že jo? To bys musel vypnout sociální sítě, tak, to jako nejde. No. A komu fandíš MotoGP? Dobrá otázka, no. Vždycky jsem fandil Rossimu. A od teď? Tududumtum. Hele, ještě jsem se úplně nerozhodl. A jakýmu továrnímu týmu fandíš? MotoGP. Suzuki. A komu fandíš ve VSBK? Ve VSBK fandím Oliverovi. Výborná odpověď. Dorna nebo Finančák? Dorna.
Je to menší zlo? Nebo to není žádný zlo? Není to žádný Super. Zlo. Super. Start nebo cíl? Cíl. Proč? Neumím startovat. Zvedá se ti motorka na zadní? Nebo máš pomalý reakce? Myslím, že reakce mám dobrý. Vůbec to neumím ze spojkou. Jsem na to lempl. U BMW jsem měl krásně nastavený launch control. Takže to byla první motorka, s kterou jsem byl schopen dobře odstartovat. Tenkrát u Suzuki to bylo strašný, se všema těma spojkama, co jsme měli, tak se prostě vůbec nedalo rozjet. Všichni mi furt říkali, že mám jít jak na kafe, ale prostě ale nic to nevyšlo. Takže myslím si, že teď jako zase teda s pomocí elektroniky je to daleko snazší, když si ji umí člověk nastavit. A když dojedeš do cíle, říkáš si ještě 3 kola a mohl jsem být tam a tam, anebo to bereš jako, že fakt cíl a nazdar, takhle jsem se smířil s výsledkem. Já už nemůžu po druhém kole. Jo, takhle. Takže cíl už je po druhém kole, jo? Já se těším, když už bude konec. Počkej, ale jak to vypadá s tvojí fyzičkou? No právě, že hrozně, že jo. Ty trénuješ s Oliverem, ne teďka? No to sice trénuju s Oliverem, ale ty závody jsou strašně fyzicky náročný, že jo. No to bych nesměl nic vypít. Já vím, já jsem na tebe vyškrábla, počkej, že jsi dvojnásobný mistr České republiky v plavání a dodnes držíš rekord. Ale jestli držím do dneška rekord. Jaký to byl rekord? Vůbec netuším, jestli to byl, já jsem plaval s ploutvema, nebo s monoploutví. Takže myslím si, že to byl rekord na 100 metrů. Ale vůbec netuším, se ti přiznám, že jsem do žádných tabulek jako v plavání nenakouknul ani nepamatuju. No vidíš, měl bys to zopakovat trošku, jestli náhodou prášit. Rovinka nebo zatáčka? Po rovince umí jít každý zatáčka. Uh-huh. V helmě špunty douší, anebo bez špuntu? Špunty douší. Uh-huh. Boty Daytona nebo Alpenstar? Daytona. Přezout na motorce gumu nebo vysypat kačírek z kapotáže? Gumu. Co obnáší vysypání kačírku z kapotáže? Pojď to nastínit divákům. Spousta z nich třeba nikdy nezávodila, ale já mám svůj první pocit s kačírkem a rozhodně bych ho nechtěla opakovat, protože hrozný, to je všude. Jako. No, je to všude, tak záleží, jak rychle do toho kačírku vjedeš. A jak po hlavě, že jo? Záleží, jestli z něj taky vyjedeš, nebo už z něj nevyjedeš. Jo. Nesmíš, rozhodně v něm nesmíš brzdit přední brzdou, protože on ten kačírek, i když to moc lidí neví, tak ono je tam toho třeba 0,5 metru nebo 40 centimetrů, takže je to fakt jako hluboký. Já si pamatuju na svůj první pát a zůstala jsem až pod bahnem, pod tím kačírkem. Jo, takže myslím si, že málo kdo se tam dostal. No. A ty kameny jsou opravdu prostě všude, no tak vidíte občas záběry v televizi u těch menších motorek, že je vezmou a prostě to zvednu, aby to z toho vypadalo, no stejně ty kameny jsou prostě všude a lítá to. Jo. Je samozřejmě jako blbý, když to z někoho vylítne a jedete za ním. Mm-hmm. No. Ale hold, zaplať pámu za kačírky. No. Jaký byl tvůj největší pád? Ty jo. Já jsem zažil jako 2 velký pády. Oba dva vím teda z vyprávění. Jeden byl na Šlajcu, což je při německém mistrovství IDM takový polo jako přírodní okruh. Tak tam taková jako prostě kopec dolů, jede se už předtím asi vytočená 4. Tam jsem byl nějak dlouhej v nájezdu do té zatáčky, nevím proč. Vím to z vyprávění, Viktor jel za mnou, tak říkal, že jsem prostě jel rychle, hned ze začátku nechápe taky proč. A dole je taková jako o 90 doleva, asi jedničková nebo dvojková zatáčka, jak jsem jel celou dobu jako po levý straně té trati, v těch asi 2 kilech a nebyl jsem schopen se vrátit. Kačírek tam byl velmi krátký, ale nějak jsem z toho asi vyskočil a nemohli mě najít, protože za tím kačírkem byly gumy, jak se to tak dělá, a pak byly takový křoví. A asi po 20 metrech jako od té zdi, kde končily ty gumy, tak mě našli pod nějakým keříčkem. Měl jsem oranžovou kombinézu a stejně mě nemohli najít. Jo. Probral jsem se ve špitále. Tam na mě byli všichni moc hodný. Jakože ti neroztříhali kombinézu? To vůbec netuším. Nevím ani to byla asi první věc, po které šli. Ani nevím, po kolika hodinách jsem se probudil. Už tam byli mechanici, celý tým. Tenkrát jako Jirka Hanek říká, vítáme tě mezi živejma.
A vůbec mi nic nebylo. Jako já jsem neměl prostě snad ani nic odřeního. Já jsem se jenom nějak jako prolít. Pak druhý velký crash, jsem měl teda otřes mozku v riece. To bylo potom, že už jsem asi dvakrát ten víkend upad, nebo jednou. Viděl jsem, že už nemáme žádný náhradní díly, tak jsem se snažil na té motorce vypadat. Já jsem vjel do kačeru a asi v normální situaci je dobrý z toho vyskočit. Teda při téhle situaci, co byla, jsem na tom seděl co nejdíl, snažil jsem se to zachránit, pak už si to nepamatuju, někde jsem přes nějaký val jako přeskočil. Jirka mě dostal z nemocnice, protože v riece úplně nechcete být jako ve špitále. I když musím říct, že už to tam vypadá. Trošku západně. Minule si tam můj týmový kolega Ríša Balcar, tak si tam zlomil ruku, nějaký prsty, je nechal pod motorkou, tak jsme tam odjeli, dostal sádru a jeli jsme domů s tím, že jako si má sádru, já nevím, za měsíc prostě sundat, pak šel tady teda k nějakému gramotnějšímu doktorovi, ten říkal, hele, 8 šroubů a pak tu lžičku jako někdy ještě udržíš v té ruce. Takže vím, že jsem jako jel z té rieky, jsme nějak spěchali rychle do Motola, že jsem celou tu cestu opakoval dvě věty dokola, jestli jsem upad jednou nebo dvakrát. A co motorka? Takže už měli natrénovaný odpovědi, protože ta cesta zpátky do Prahy je poměrně dlouhá. Tak, tím se mě samozřejmě hrabalo. Říkali už hlavně nic neříkej. Ale prej jsem konečně před Prahou změnil jako ty dvě opakovací věty, že jsem dokonce řekl, jo, tak já jsem upadl dvakrát. Jak si si vzpomněl. Takže to byly dva takovýhle kreše. Vypouchlo ti třeba někdy motor na dráze? Jo, to se mi, olej všude. To se mi stalo. Hořela ti motorka? Hořela mi motorka. Asi dvakrát se mi to, stalo. Je strašně nepříjemný pocit najednou na té stupačce, jak cítíš ten olej. No, to třeba na Hungaroringu se mi stalo to, že bouchl tak blbě, že ta ojnice vyběhla nahoru. Celý se to jako tím motorem provrtalo, až prostě nahoru do klapek něco vlítlo, asi nějaký ventilek tam jako vyběh. No, ono se nedalo ubrat. A ty další tři válce furt jako jeli, samozřejmě se ti to stane a stane v plným plynu, takže tam jsem to opouštěl. A pak ještě bych řekl jeden příběh, který je jako praktický, že vždycky říkám všem, až jako spadnete. A tak to řídítko nikdy nerovnejte, když to vypadá, že to je dobře a dejte tam nový. To se mi stalo teda za Švoncovkou v Brně, mi prasklo řídítko, tam zrovna ten kačírek taky není moc velký. Já jsem se dotkl brzdy a prasklo mi levý řídítko, ta levá ruka mi zmizela úplně za budíkem, tělo šlo do rotace, já jsem vyjel jako do kačeru a tak, jak jsem tu ruku vyndal, tak jsem okamžitě z té motorky vyskočil, ale okamžitě. Motorka nedopadla úplně dobře, ta šla do těch svodidel rovně, vytrh se rám z motoru a nezbylo z toho nic. A já jsem se zastavil asi metr před těma svodidlama a to jsem fakt jako vyskočil, vyskočil hodně ještě rychle. Zavčasu. Takže to byl takový pád, kdy motorka je jako špatná, ale já jsem říkal, zaplať pámu, že jsem z toho vyskočil. Pokračujeme dál. Celý den vypnutý telefon nebo celý den zapnutý telefon? Celý den zapnutý telefon. Protože víš, že když ho vypneš, tak druhý den se to nasčítá. Jseš bordelář nebo pořádkomil? Pořádkomil. Jo, tak doufám, že nás poslouchají a sledují lidi, kteří tě znají. A prosím vás, pod tady to video napište, jestli Miloš je pořádkomil anebo bordelář. A druhá otázka, jo? Kliďas nebo nervák? Kliďas. Tak znova, dámy a pánové, napište mi pod tady to video, jestli to je, jestli opravdu kliďas a nebo jenom nervák. Holky nebo motorky? Holky. Tohle nebudu odpakovat. Plavání a nebo vodní slalom a sjezd? Plavání, ne, vodní slalom. Ty jsi v tom i závodil? Závodil. V čem všem jsi závodil? Jestli to bylo plavání, vodní slalom, asi sedm let jsem závodil v plavání. A pak jsem závodil na divoký vodě, single kánoj, double kánoj a pak rafting. Wow. A co tě nejvíc bavilo? No, nejvíc mě asi bavila ta double kánoj, ale tam jsme se furt jako motali někde, já nevím, tak do desítky asi jsme se motali na těch NKZ-tách, jedničkách. A pak přišel rafting a tam jsme byli jako super parta. Bylo to vůbec prostě vzestup raftingu.
Měli jsme takový zase jako sen se dostat na mistrovství světa. Asi tři roky se nám to nedařilo. Už jsme vždycky skončili jedno místo za nominací. Jo, ještě ono to pravidlo bylo takový, že z každého kontinentu, respektive z každé země, mohla jet jenom jedna posádka. Takže při mistrovství Evropy jsme byli druhý na mistrovství Evropy, ale před náma byla jiná jako česká posádka, takže jeli ty a ty za náma taky jeli na svět a my ne. Takže jsme se jako spoustu let prostě snažili jako makat, aby jsme se dostali na svět, až se to povedlo. A ta parta jako kluků, stýkáme se ne tak často, ale stýkáme se do dneška. Dokonce jsme s jednou partou, už je to taky teda pár let, tak jsme vyrazili do Afriky na jednu z nejlepších řek na světě, do Zimbabwe, na Zambezi. Tam jsme si udělali jako pěkný výletík. Takže to byla divoká... Taková chlapská party? No, ženy jsme sebou neměli. Pojali jsme to jako... Tak team ona, building. Tak určitě. Ne, ta voda je krásná. Akorát jsou v ní krokodýly. Takže to tam není úplně jako moc na nějakou koupačku. Oni nám to teda říkali, že tam jsou krokodýly, že padají jako mladý mláďata vlastně z těch viktorijných vodopádů, pak že se dožívají tak maximálně 3 metrů, protože tam není moc co žrát. Jsme jim samozřejmě nevěřili, že by jako ze 100 metrů prostě spadl malý krokodýl, ten se tam pak dožíval 3 metrů, takže při první večerní zastávce, kde jsme někde tábořili, tak první, co bylo, tak jsme se všichni naházeli do vody, jo? Pak jsme si tam čistili zuby, koupačka, všechno jako dobrý. Ráno jsme tam všechno nachystali, jo? Sedli jsme na ty lodě, vyrazili jsme, jo? Asi po 10 záběrech se takhle vyrazili, jako vynořili dvě oči. A tam byl tak jako 2metrový krokodýl, a my jsme na to koukali. Tyhle, oni tu fakt jsou? Oni nekecali. Takže od té doby jsme vždycky pádlem, že pláceli do vody, aby jsme to vyplašili. Že každý se jako bál, tak to byl krásný zážitek. Mm-hmm. Jak jsi na tom s fyzickou přípravou? Plank anebo z chyby? Co bys jsi vybral? Z chyby bych podle mě tak 2 udělal. Takže asi z chyby. A v planku by si vydržel jak dlouho? No, to vůbec netuším. Řeknu Oliverovi, já ti to změří. Dobře. Čechy nebo cizina? Čechy. Kaviár nebo steak z argentinského býka? Steak. Máš rád maso? Mám, miluju maso. Zdravý životní styl nebo chlebíčky, chlast a rock'n'roll? Chlebíčky, chlast a rock'n'roll. Ne. Tak jsme přišli ze schybu a planku až do chlebíčku, chlastu a rock'n'rollu. A tak dobře, pivo nebo víno? Těžká otázka. Máš rád obojí? Mám rád obojí. No tak si vyber. Tak víno. Hodnej kluk nebo zlobivý kluk? Hodnej. Jo, tak znova, jo. Dámy a pánové, napište to pod video. Já jsem tady na tebe měla jednu otázku. Jaký jsi byl závodník ty, když jsi závodil? Respektive teďka si říkal, že jezdíš taky. Tak jaký jsi závodník? Aby ses dokázal popsat. Jsem určitě závodník nepřipravený. Ano. jako všechno na poslední chvíli? Tak to úplně ne, ale že pokud bych jako to závodění měl brát tak, jak Oliver, tak to znamená, že obětovat tomu úplný maximum a nedělat teda nic jiného, tak to už i v mém věku moc nejde, takže my ty závody máme přece jenom i jako trochu zábavu. Na druhou stranu je to i možnost, jak něco vyzkoušet. Minulý rok jsem najezdil poměrně dost kilometrů, jakoby natestoval na Hondě a myslím si, že ty data nebyly úplně k ničemu. Dokonce teda i mechanici, jako šéf mechanik říká, ale ona ta zpětná vazba od tebe vůbec není špatná, takže když bylo potřeba něco vyzkoušet, tak jsem to vyzkoušel já, jak jenom to šlo. Máme probráno, jaký jsi závodník a jaký jsi manažer? No tak to nevím, jak bych na tohle měl odpovědět. Taky sebehodnocení trošku. Samo... No. Ty manažuješ jednak závodní tým, ale druhá určitě svou firmu.
Jsou tam dva pohledy. No, to asi pustí někdo ve firmě tohle. Je to ten oficiální deal, takže tohle ještě může, ale pak nahrajeme ještě bonus, tam můžeš dobře říct cokoliv, tam si to musí předplatit. Jo, jo, ok, ok. No tak já myslím, že nebo doufám, že jsou i kolegové v práci z mým manažování spokojení, protože se jim snažím do toho kecat co nejmíň, aby být maximálně praktický. Aha. Co se týmu týče, tak tam je to složitější. Je to složitější, protože teda dneska spoustu těch jednání probíhá samozřejmě online. Mm-hmm. Spoustu těch jednání probíhá přes noc kvůli časovým pásmům, ale nějak, já myslím, že nějak to dávám. Ještě jednu otázku mám. V roce 2008 si splnil, respektive dostal si narozeninový dárek proletět se stíhačkou. Jaký je tvůj ale další nějaký velký sen v celém tvém životě, co tě třeba ještě provází a ještě jsi na něj nedosáhl? Vidíš, no hele, furt je ten světový bod z těch superbajků, tak doufám, že si ho teď splním aspoň jako trošku přeneseně prostřednictvím Olivera. Ten už teda asi nedosáhnu. Mm-hmm. Když jsi jmenovala tu stíhačku, to byl samozřejmě krásný zážitek, ale já měl jednou takový období, že jsem se snažil hledat jako adekvátní adrenalin, co je na té motorce. Mm-hmm. Říkal jsem si, že třeba jako objevím něco, co jako je stejně adrenalinu a je to třeba levnější, nebo jo, co může být, nebo myslím, to, že skoro všechno může být levnější než závodění do motorce, ne? No, hele, zkoušel jsem opravdu jako hodně věcí, teda lítání ve stíhačce zrovna není levnější než motorka. Mm-hmm. Udělal jsem si i snad, jak se tomu říká, papíry na skákání s padákem, ten jako... termický lítání? Nebo lítání nebo skákání? Skákání, mm-hmm. Skákání, takže jsem skákal z padáku, zkusil jsem všechny tyhle bungee jumpingy, surfingy, mm-hmm. vrtulé a je pravda teda, že jsem nejel žádný formuly třeba v autě, ale to by určitě nebylo levnější než ty motorky. Ale ono se to jako nic se tomu ani nepřibližuje. Mm-hmm. Nenašel si adekvátní jako náhradu. Když jedeš po cílovce v Brně nebo v Mostě, to je jedno, že vedle sebe mm-hmm. jako máš druhýho závodníka, občas se trošku jako drbnete ještě tím loktem. A je to o tom, kdo tam prostě bude první, tak ten adrenalin takovejhle jako fakt nikde nenajdeš. Kdo byl tvůj největší soupeř? No já si, je třeba. Já si, teď je můj největší soupeř Jirka Brož. Ano. Takže, ale soupeře si tak jako průběžně vždycky vybírám. Chudáky, vždycky říkám, potřebuji aspoň nějakou jako motivaci. Ano. Takže vždycky jsem si nějak někoho prostě vybral. Tenkrát, když jsme začínali, tak to byl určitě Mára Svoboda, Jirka Dražďák, pak se to nějak jako posouvalo. No, mm. A teď bylo jsme to taková... tím, že jsou lepší, případně jsem viděl, že jste podobný, ale zároveň jste se mezi sebou handrkovali slovně. Ja, tak teď už jsme taková parta starých bláznů, dokonce teď při prvních testech ve Španělsku, kdy se nám podařilo jako potkat, jsme se tam potkali všichni dohromady, tak, mm-hmm. tak někdo jako vytáhl dokonce nové triko, takže už máme i oficiální teda logo starých bláznů. Mm-hmm. Takže je to takový hec, prostě jako legrace, ale myslím si, že nás se jako hecujeme všichni navzájem a nutí nás to pořád aspoň k nějakému času, že, než že si tam jenom jedeme dát ten steak. I když pitný režim je vždycky zaručen, a stravování je samozřejmě potřeba dodržovat. Takže... Ale tak nejvíce závodí samozřejmě nejlíp a s dostatkem proteinů a živin pro to tělo. Že? No. To je jasný. Takže myslím si, že v tomhle ten náš tým, tý starý party by měl jako dostat medaily, protože pitný režim, i co se občerstvení, o to se nám stará teda Petr Duchyňa, ten vždycky nejdřív zastřelí nějakýho divočáka, pak to všechno jako připraví, takže tam to je v pořádku. No, musíš přijet někdy se podívat na nějaké naše závody. Velmi ráda. A kdo je pro tebe člověk, který musí někdy zhlížel?
Tak jezdecky jsem určitě vzhlížel k Troyu Bayliesovi. Známe se osobně několik let. Jednu dobu jsem si s něj dělal legraci, protože to byl můj osobní sponsor Helem. jeho asistent mi vždycky na každou rozjížku v Brně, když jsem jel na tu divokou kartu, tak mi přinesl novou helmu, takže jsem měl od Troje. Takže k němu určitě jezdecky. Mě zajímala jako vždycky technika, jo? A ta technika se samozřejmě na té motorce dělí na tu elektroniku, který já jsem měl nějaký počítačový minulosti úplně nejblíž, takže mě zajímaly ty strategie. Na Suzuki jsem tenkrát s tomu jako věnoval poměrně hodně času, nainstalovali jsme na ní řídící jednotku, která byla původně určená pro auta, jo? A tak nějak jsem šel tou jako elektronickou cestou, takže to mě zajímalo hodně. I potom dál v supersportech, když nebyly pravidla limitující jako řídící jednotky, tak jsme tam opravdu v té supersportové motorce měli další matematický box, s kterým jsme jako ovládali tu řídící jednotku, že na tom supersportu jsme měli nastavení na každou zatáčku zvlášť a takovýhle jako věci, takže to mě bavilo, to mě prostě lákalo, no ale jako pro ten jako lap time, jo, pro ten prostě čas na to jedno kolo, tak je samozřejmě daleko důležitější ta geometrie, podvozek, jo, že, ale to je úplně zase prostě další kapitola sama pro sebe. Taková alchymie. To, no. Co ty máš vystudováno? Je to něco z toho oboru, o kterém popisuješ, co znamená elektronika, IT nebo něco podobného? Tak to ti řeknu úplně přesně. Mám základní školu. Ano. A dál jsem se nedostal. Aha, a chtěl jsi něco studovat? Ja, tak já jsem dělal stavařinu, pak jsem teda rok jsem odjel do státu a vlastně po tom návratu jako doba internetu, doba prostě počítačů, tak mi ta škola přišla jako absolutní ztráta času. Neměl jsem čas, potřeboval jsem podnikat a dělat počítačové sítě, abych měl na motorku. Takže jsi vlastně jako učil od života, když to tak vezmu. Jo, tak já myslím, že všichni, ať už jsou to jako motorky, počítače, tak všichni ty kluci, informace jsou dneska dostupné, všichni se prostě učí jako neustále. V IT to jde tak strašně dopředu. V těch vizualizacích, kterým já se věnuju nějaký pátek, tak chodil jsem párkrát přednášet na architekturu, takže myslím si, že jako studujeme celý život. Určitě. Jaký byl tvůj první podnikatelský záměr? Něco, co, tak samozřejmě ty začátky někdy nám úplně nevýjdou, tak jak bychom si představovali a vlastně to odráží ten posun, kam se dostáváme teď. Tak jaký byl ten tvůj začátek? Ten můj začátek byly počítače, bylo to vlastně doba, kdy se počítače ještě stavěly, to znamená, že si koupila komponenty, z toho si procesor postavila tak základní desku, procák, z toho si udělala. Pak jsi stavil i počítačový, teda herní konzole? Herní konzole, ty se moc nestaví. Herní konzole jako koupíš hotovou, nebo nevím, možná respektive se tam... jako herní počítače. Herní počítače, jo. Ale ten biznis, který bych řekl, jako přišel s nějakou potřebou i těch menších firem na jednou počítače sesíťovat, tak to byla nějaká éra, kdy si myslím, že jsme vydělali nějaký první peníze, protože tak jako dneska spojíš dva Windowsový počítače, to prostě tenkrát nešlo. Windowsy vůbec neměly v sobě žádný síťový protokol, jo, Windows 3.1, k tomu se muselo nainstalovat něco dalšího, že takhle se to furt jako pak ten Microsoft to na ty Windowsy jako, že jo, bastlil, pak známe všechny ty prostě modrý smrti, že jo. Takže Microsoft to je pro mě firma, která jako připravila nejvíc lidí na světě o nejvíc času, protože furt čekali, jak se restartuje. Možná některý o život, teda osobně. se restartuje počítač, jo. Šílený. No ale přišla teda tahle potřeba počítačových sítí a přišel nějaký nový operační systém Linux, který byl zadarmo jako open source, takže na tom jsme začali stavit servery a nabízet to firmám jako síťový řešení, takže ty měli potřebu toho účetnictví, že aby, když už měli ne jednu účetní, ale dvě, aby viděli teda na nějaký společný úložiště. No, takže takhle jsem začal budovat firmu.
Pak do toho přišly webové stránky, že najednou jako potřeba prostě webů, grafiky, až jsme se dostali k 3D grafice, teda k vizualizacím, animacím, a u toho jsme tak trochu zůstali až do dneška. Výborně. A je něco, co by si chtěl ještě k závěru říct, protože já se tě samozřejmě budu vyptávat, tam tady spoustu otázek ještě do bonusového dílu, ale nechci to vyplácat teď, protože lidi, kteří nás podporují vlastně na Patreonu, si zaslouží za tu podporu a něco bonusového speciální, tak to mám na ně připraveno, no na tebe respektive taky. Ale něco závěrem tady v tom oficiálním dílu, co by si chtěl divákům říct? No divákům chci říct určitě, ať přijdou do Mostu, že jo? Protože to je něco jako fantastického, co se událo a vůbec se jako upeklo tato smlouva s Mostem na 5 let. Takže ještě nám zbývají 4. Já pevně věřím, že po těch investicích, co jsme zase dneska v Mostě viděli, já tam byl minulý týden na jednání a je tam jako zase prostě kus práce, zvětšily se bezpečnostní zóny, je tam nový asfalt v první šikaně a půlka cílovky, takže ten Most má prakticky jako nový okruh. Máme to doma, je to mistrovství světa superbajků, mně to přijde, že to na ten okruh je úplně prostě jak... Je tam krásná atmosféra. Jak ušitý, je tam krásná atmosféra. A já prostě věřím, že se to letos jako konečně podaří teda bez covidu. Mm-hmm. Nevím, jestli to tady můžu prásknout, ale jedná se o tom a já věřím, že se to podaří, že každý, kdo si koupí lístek do Mostu, tak bude vpuštěn i do padoků. No výborně. Což si myslím, že bude vůbec jako poprvý prostě v životě a vím, že i Dorna se snaží udělat jako maximum, aby jim vyšla vstříc. Teď myslím, jako aby vyšla vstříc prostě managementu Mostu. Takže říkám, přijďte všichni do Mostu. My chystáme nějakou akci na podporu Olivera, protože i loni jsme tam měli jako velký teda VIP stán, kde jsme pozvali spoustu hostů, partnerů, který Olivera podporujou. A máme i spoustu lidí, který by ho rádo podpořili, ale prostě nemají jako na účtě 1 000 000 korun. Takže jsme vymysleli takovou věc, že chceme dát k dispozici nevíme ještě přesně kolik, ale asi 100 VIP vstupenek k nám teda do toho stanu, kde chceme pozvat všechny český jezdce, kteří tam pojedou, i ty jezdce, který já znám, nebo k ním mám blízko u nás teda v MIE týmu. Na podpisovku bude tam prostě připravený program, program na 2 dny a tyhle lístky dáme k dispozici, já nevím, asi teda 1-2 měsíce před závodem. Takže přijďte do Mostu. Výborně, děkuji moc za takhle krásný pozvání lidí do Mostu a myslím si, že bychom se tam měli všichni potkat. Takže věřím, že i Olivera dokážeme hezky podpořit v jeho závodní kariéře. Tobě, Miloši, moc děkuji, že jsi přijal pozvání do tady toho podcastu za inspirativní povídání a přeju ti do manažerské a i závodní tvé kariéry ještě spoustu úspěchů, štěstí a samozřejmě bez zdraví se to neobejde. Takže děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání a sledujte to. Tak a já moc děkuji vám, protože tenhle ten podcast vzniká na základě srdcových srdečních lidí a bez toho, aniž byste se na to koukali a podporovali nás tímhle způsobem, tak by to taky nemohlo vzniknout. Takže děkuji já vám. A vy ostatní, co nás podporujete na Patreonu, těšte se, protože na Miloše tady mám připravené nějaké otázky a rozhodně to bude stát za to. Sledujte nás a mějte se krásně. Jaký máš největší sen? Padí zazářili ty oči, tak čekám, co jako z toho vypadne. Tak jako, ne tolik jako Oliver? No to určitě ne, ten je úplně mega, to z něj vytáhni všechny, já už se na to všechny těším. Informace, ten je v tomhle úplně cáklej. Jo, no. Jo. Je něco, co jste prokaučovali, říkáš si teďka, sakra, měl jsem to zvolit nějak jinak. A tak my jsme jako bojovali vlastně celý rok s nějakým vývojem, bojovali jsme s tím, že nám to nefungovalo úplně, jak jsme chtěli. Bojovali jsme s tím, že jsme nedostali vývoj, který jsme nedostali.